Vážení, naše vystoupení je u konce. Děkuji všem zaměstnancům školy a rodičům za pomoc při organizaci oslav a mě dovolte, abych na závěr za nás za všechny popřála naší škole alespoň dalších 80 let života, aby mohla plnit funkci, pro kterou byla postavena, to znamená vychovávat a vzdělávat žáky, kteří budou v životě úspěšní, ať už budou vykonávat jakoukoliv profesi. Teď si zavolám jednoho holoubka. Karličko, pojď ke mně. Karličko.
Použijeme 8 holoubků jako symbol budoucích 80 let s dovětkem Dobří holubi se vracejí. Holoubky vypustí holoubek z pohádky Karlíčka Pryl, která je pro tuto zodpovědnou funkci přímo předurčena. Její pradědeček, Karel Rojík, byl horubářem a zároveň velkým kamarádem mého tatínka, který holuby na dnešní slavnost dovezl z Jablumkova, promiňte. Babička Karličky je absolventkou kanadské školy a maminka navštěvovala zdejší mateřskou školu a 1. třídu. Takovéto scénáře píše jenom život sám. Takže Karličko, jdem na to? Dámy a pánové, já si myslím, že kluci a holky ze základní a mateřské školy na Kanadě nám opět ukázali, že pod vedením svých paních učitelek i v tak malém počtu dokáží sestavit nádherné, nápadité vystoupení a to je ten nejkrásnější dárek, který mohli škole k 80. narozeninám dát. Je na místě poděkovat všem, paní školnici, paní uklízečce za péči o čistotu a estetiku školy, paním učitelkám za péči o děti na cestě při vzdělávání, dětem za píli a úsilí, paní vedoucí kuchyně, paním kuchařkám za péči o plná bříška a taky paní sekretářce, paní účetní, zřizovateli školy za péči o dobré hospodaření školy a v neposlední řadě také paní zástupkyni, slyšíš? Děkujeme i tobě, protože jsi měla s tím velkou práci, s touto oslavou. Jsme moc rádi, že jsi na naší škole působíš. A jenom dodávám, že jsem na to nebyla sama. Měla jsem tým, který mě plně podpořil. Tak to jsme moc rádi. A také velmi děkuji Sdružení rodičů, panu Víchovi, panu Kučerovi, jejím ženám a dalším rodičům, kteří nezištně pracují pro školu, aby mohli podporovat školu v různých akcích a taky finančně. Závěrem tedy poslední hudební dárek ze základní školy v Neborech a za všechny paní učitelky z Osuvek, z Nebor, dárek pro děti. Poprosím Tomáška Víchu, můžu tě poprosit? Pojď. Pojď, Tome. Já tě poprosím ve spolupráci s paní učitelkou. Rozděl spravedlivým dílem jako správný král, lízátka. Drž oběma ručičkama, to těžké, výborně, tak, děkuju. A Sašenko, pojď, poprosím tě, paní zástupkyně, tebe poprosím, aby si spravedlivým dílem rozdělila dortík mezi zaměstnance školy. A teď teda poslední dáreček základní škole na Kanadě.